Vážení diváci, máme pro vás úžasnou novinku. Jak můžete sami vidět podle této cedulky, koupili jsme si nový mikrofon. A zde píšou, že obsahuje kevlar, což nevíme, co znamená. A dále anglicky píšou, že může způsobovat lacerations or strangulation, což taky nevíme, co znamená. A nemáme ho obmotávat okolo krku a děti s ním nemají být v kontaktu. Což znamená, že polovina metrobusu na něj nemůže natáčet. Co s tím, no? Naštěstí já i kameraman jsme plnoletí a můžeme se vrhnout rovnou na Express. Vlakovou linku, která by nepřekročila hranice jednoho města, bychom v Česku hledali těžce. Zatím máme jenom S34 v Praze. Kdo by to byl čekal, že druhým městem, které chce zavést městskou železniční linku, bude zrovna Trutnov. Konkrétně by se mělo jednat o 8 párů spolu ze zastávky Libeč do stanice Trutnov hlavní nádraží. Nyní zde jezdí pouze 4 páry dopravce GV Train z Trutnova do polské Secislavy. Hlavním důvodem této myšlenky jsou obavy z prudkého nárůstu silniční dopravy po dostavení polské silnice S3, což by zpomalovalo autobusy. Krom toho město jedná s krajem ohledně akceptace předplatních kuponů na MHD ve vlacích. Prozatímní plán počítá se zahájením provozu v březnu příštího roku a náklady asi 1,4 milionu na rok. V důsledku červnové nehody pendolína v Bohumíně a zvýšení poptávky na některých spojích českých drah došlo od 5. září ke změnám v řazení. Každý den je na páru spojů 509 a 500 Praha-Ostrava nasazena jednotka Interjet na místo pendolína. Nově ale je, jako správné pendolíno, povinně místenkový. O víkendech na páru spojů 512 a 515 Bohumín Františkovy Lázně jezdí místo pendolína kapacitnější 9-vozová souprava. V úseku Praha-Bohumín je taktéž nadále povinná rezervace míst. Pendolíno naopak nově začalo jezdit o víkendech na spojích 508, 519 a dokonce i 502, který jezdí z Opavy. Mimo to na rychlících z Prahy do Klatov došlo v pátky a neděle k navýšení kapacity. 31. srpna skončila v Německu 3měsíční akce zvaná 9 Euro Ticket. Od 1. září se tak v Německu opět musí platit běžné jízdné. Se stejně lákavou, avšak ne tak levnou nabídkou, přišel švýcarský dopravce Rötische Bahn. Za pouhých 750 korun českých si může člověk koupit jízdenku na celý den a projíždět nejrůznější tratě rétské dráhy. A ano, platí to i na panoramatické vlaky jako Glacier Express a Bernina Express. Je k ním ovšem potřeba dokoupit místenku. Jízdenka je k sehnání na e-shopu moješvýcarsko.com v sekci dárkové předměty a následně při objednávce je potřeba zadat heslo RHB speciál. Tato akce potrvá do konce tohoto roku. Čekejte, snad autobus dorazí. Cestující v pražské integrované dopravě se mohou setkat se spoji, které prostě nepřijedou. Dopravci Arriva City a ČSAD Střední Čechy zápasí s nedostatkem řidičů. Pravidelně tedy nejezdí spoje na některých linkách, z níž nejvýznamnější je páteřní linka 375 spojující Prahu s Brandýsem nad Labem. Na lince 345 mezi Prahou a Libercem se zase například v neděli objevila městská karosa. Středočeští radní schválili smlouvu mezi Středočeským krajem a Prahou na vzniku kladenské drážní cesty. Jedná se o 30-kilometrovou cyklostezku, částečně využívající dnešní trať mezi Prahou a Kladnem. Ta zůstane po stavbě nové trati do Kladna nevyužitá. Nový majitel chátrajícího nádraží Vyšehrad slibuje zahájení jeho oprav. Vlaky zde sice nebudou zastavovat, ale budova by mohla být využita komerčně. Správa železnic zase začala připravovat opravu přilehlého stavědla, která by měla začít již v příštím roce. Pražský dopravní podnik vyhlásil výběrové řízení na pronájem reklamních ploch na autobusech. Slibuje si od něj vyšší příjmy než dosud, s minimální nabídkovou cenou 3 370 000 korun za rok za 300 autobusů. Díky těmto penězům prý mimo jiné sníží reklamní smog ve městě. Se zářím nám kromě posílení spojů, alespoň papírového, přichází mnoho dopravních akcí. Na tento víkend můžeme zmínit dny otevřených dveří v Praze, Řepích, Teplicích, Karlových Varech, Mostu, Liberci, Mladé Boleslavi či Bratislavě. Dále regionální železniční den ve Vršovicích a neposledně sraz ostravských vozidel v muzeu ve Strašicích, kam se můžete v neděli svést i naší ostravskou karosou. Více informací naleznete pod videem. My na oplátku zkusíme z některých akcí zavlogovat. Vážení diváci, já doufám, že kevlar nezabije žádného z mých kolegů a doufám, že se vám líbil tento díl Expressu a těšíte se brzy na další.
Krom toho doufám, že si užijete i posledních pár týdnů či měsíců provozu přívozu P7, který jezdí z Holešovické tržnice na Rohanský ostrov. Brzy totiž bude nahrazen lávkou. A mě teď nezbývá, než se s vámi rozloučit. Tak ahoj, někdy příště.